Já nemám českou klávesnice. Já nemám nic nabitý. Kámo. Já nemám matrone. Na tebou. Ten se toho nebojí, ale na to, že dostal. No to tě... Kouňo! Na to hraješ to, že ne? 30! Ne. Halo! Já nemám českou klávesnici. Já nemám nic nabitý. Kámo. Já nemám matro, ne! Kámo. Ne. Zatím. Do. Tam jsem chtěl dát zeď. Čiluješ? Stop! Wait! Ten. Krása! Nádhera, jo, rolled. Pusto. White! Ne. Dobrý crackle, 35 white, co dělá ožraj. Tři ho, 35 white! Ne. Ježíš, ty mi tady budeš rozhodovat, vole. Prosím tě, nekoučuj od barníka. Violete! A. Violete. Ty furt jenom voláš a prosíš o pomoc. Přepořád jenom stream mě, vole, přejevil, že jsem nejlepší hráč. Kamo, pojď je vyhodit, ty k***y. Takže ti já, tak pojď do zóny, vole, než pak vyhodíme. Tam se stíhají dojít, ale co? Dva nevím, vole, Kingu. Počkej, ven quest. Co má za quest? Já nevím, vole. Tak čumíš na ní, vole? Zazvoně na zvonách, dokud se nezníší. Tak to je v ripu Kingu. Já tady počkám, vole. Počkáme tady? Já počkám přemýšlím. Tak pedo, vole. Oj, letí, mě letí. Kde? Mě letí na večko. Hej, pojď, skřívej. Ty zajedlo, ne, však nejde vidět ani. A prosím ti, každý štej. Letí, teď, 28. 22, 23. Možíš se mi vyzat. Svědí mě oči. Peduj, vole. Nemám, Dejva. Nabídá loka. Pedni. Pedu, kam on neříkej. Kam proč zdrhaj do p***y, mají děcka, vole. A jedna je vylezrán. On je solo, ne? Ne, přijde byli dva. Tak kde je, vole, ten druhý, že už by byl tam? Kámo, ale spray ho, 28. A nemůže, já tam stavby, vole. Kámo, kolik má HP? To si můžu... Kámo! Mám nervy. Dobrý, dostávám dozad, jo? V zóně to jdu, v zóně, vyjelte. Mám knock. Dobrý, já jdu za to. Nicří ze zora, vole, z věže. Tak za mnou je další duo, vole, no. Mně si prostě střílí dozad jenom, že vole, a ještě k tomu zvrchu. No že jo, to je prostě. No jako je, no. Vypadli. Počkej, já se potřebuji vyhýlovat. Kde jsou? Nevidím. Vypadli, někam na Ečko. Dobrý, pojď. Jo, jdem. A neletěl. Už letí, ne? Ne. Už tady není. Neletěl on náhodou, vole, ty idiota. Já nevím. Jo, asi jo. Čím tam na tu kamení, dám? Pojď. No dám, no. Jo, to je to duo. Je to sám, vole, to nebyl. No, ale je to duo. Bacha, vole, podle mě někdo bude druhý poblíž. Jo, už je druhý. Beru spás, jdu. Čili. Rychle. Počítej sekundy na hlas. 3, 2, 1. Dělej. Peduj. Já nemám. Dělej, pedo. Nemám. Dobrý, peduju. Haló! Tak se škod! Kill check, slabá p***o.
Týpek tahá výkaven a tady se pochlubí. Tady je medkit. Zase děcko. Zase medkit Violet. Hej Violet, jak chceš... Dobrý, čom já ti ukážu triček, jo? Pojď za mnou. No, že můžeš jít do vzduchu, že jo? Ne, pojď za mnou. Dej, na té hoře jsou týpci, takže my co uděláme je, že tady si vezmeš kostičku a pojď za mnou. A skoč na tady tu platformu. Au! Dobrý, to jsem vlítnul. Hm, tak super, já jsem vlítnul do sebe v streamu. Ježbude, to je fakt jiný děcko. Mě sprejujou ty k***y. Jak se to ruší? Left click, left click. Nefungoval, nefungoval. Violete, Violete, čum na ten flank, čum na ten flank! Craig, white, white! Na hit, dead! No na hit asi nebo ne? Na hit, dead! Ho, Ringo, vole. Do k***y. Ukažte mythic, ooooooo! Mythický auk. A on měl zlatý spas. Nice. To byly boti? Asi jo, ale tak velice mám měl problémy, vole, tak nevím. Ne, to byla leverka! Mám si udělat čárčku? Zlato. Máš spas a dělal by si čárčku, jo. Počkej, počkej. Jenom letěl pod náma! Ty vole, k***a, vole. 60 nebo kolik? O, 90, vole, ta LGBT. Krekla, krekla, white, white, white! Kamo! Pušni. 42 ping! Dead. Ježiši do p***y. Proč má ten auk 21 nábojů, vole? Nice. Hej, ten auk má 21 nábojů, vole. To proč? Jak... Ne. Po dvou, raz, dva, jo, po dvou. No tak to nevychází, vole, jestli umíš základy mateky. Nemám. To vím, vole. Padmej, vole, padmej. Padman. To se má. Pokládám Davíka, ale ty zabloknul, vole. Ach jo. No a teď ho hledej, vole. Takže IQ-ček, kill-ček, height-ček, co dál, vole, čím budeme pokračovat? O, tam je ta modrá kostka. A tam je ta modrá kostka. Bob. Bob. Modrá je Bob. Jelová je Kevin, tak modrá je Bob. A ta zlatá je kde? On ji někdo našel, já nevím kde. U toho. Jak se to jmenuje? Houle možná? Je zlatá kostka? Jo. Ježiš, ty seš cringe kid. Čum, pojď otevřít ten drop, schovaný se spadne spas. U houle je, by the way, ta zlatá. Kam to, jak rychle střílí ten auk? Tak jo, vole, to je mýtek. Skar. Už skoro, ty jde. Je vůbec pistolka in-game? Zlatá. No, je. Já vím, že mi modrá kostka dává šíly. A můžeš mi říct. Z mrdečku. A co dělá ta zlatá? Jo, hele, čum busta. No, viděl jsi, že když si vezmeš tu kostku a začneš to dávat vole do vzduchu, takže se, že to že udrží vzduchu? No udrží, no, ale jak ti to zdrží, jak spadneš a zdechneš, vole. No já vím, vole. Ale to je dobrý, že to drží. Jako můžeš tak vyskákat v movinze na high třeba, no. No právě, vole. Ale zkoušel jsi skočit na tu platformu tam? To tě odpálí jak zvrat. Já jsem přiletěl půlku mapy s tím. Na jakou platformu? No tam, co je v té zóně, vole, že jo, tam ta fialová. Ta kostka? No, vole, prostě ta šedá, vole, s tím fialovým. Počkej, já tam jdu s tím, vole. Kurva, ne, já chcípnu. Ček, tam jde movinga teď, ne, nebo nejde? Ne, nejde. Ček, ne, já umřu. Tak dobrý. Ještě, tam spíš mě řekni, kde je ten p***us, no. Ale tady schovaný fiole byl ani v tom halsu. Baf. Není v tom dřevěným. Vidím ho! Nahoře, 42, padding. To pedej smažko, že bude ten kit ještě. Tak schválně, a? Uvidíme, vole. To si asi jedna v jedna. Že on je fakt velej. Že on tě zničí do sraček. Au. Do p***y, to tam nezabilo, p***a.